Na ploše již můžeme vidět setkání dvou hlavních organizátorů české a ruskojazyčné národnosti, a to na předem domluveném místě, kde si pachatelé utrzují čas a místo předávky. Zároveň se také ujišťují, že je po trase nikdo nesledoval a mohou tak bezpečně uzavřít svůj obchod. Pachatelé přitom netuší, že celou dobu sledují příslušníci celní správy. Za malou chvíli tedy dojde k samotné předávce tabákových výrobků a finančních prostředků. Po něm se odběratel pokusí tabákové výrobky převést na území cizího státu. Při realizaci zákroku musí příslušníci skupiny operativního nasazení počítat i s variantou, že se pachatelé budou aktivně bránit a zároveň se pokusí místo činu opustit. Jsme viděli, že za využití momentu překvapení a donucovacího prostředku hrozby namířenou střelnou zbraní byli pachatelé opravdu v rychlém sledu událostí postupně spacifikováni a nyní dochází k přikládání služebních pout. Během zákroku došlo i ke komplikacím, a to když se dva z pachatelů pokusili místo činu opustit. Jeden z pachatelů proti celníkům použil i dokonce střelnou zbraň. V zápětí byl však sám postřelen a nyní dochází k poskytování první pomoci. Určitě jste si také všimli, že při zákroku byla použita i zásahová výbuška, která slouží k dezorientaci zatýkaných osob. Momentálně probíhají osobní prohlídky, na základě kterých bude zjištěno, zda u sebe pachatelé nemají skryté zbraně. Ostatní příslušníci stojí v bezpečném postavení a kontrolují situaci. Pachatelé tedy byli omezeni na osobní svobodě a nyní se nachází v takzvaném režimu zajištění. Následně budou eskortováni do cely předběžného zadržení. Dámy a pánové, pro tuto chvíli se s vámi loučí Celní správa České republiky. Na závěr mi dovolte krátké pozvání do stánku Celní správy, kde si můžete například vyzkoušet naši novou laserovou střelnici, seznámit se zde můžete i s odhalnými případy z oblasti environmentální kriminality a nahlédnout můžete například i do rozkrývání trestné činnosti týkající se omamných a psychotropních látek. Dámy a pánové, z komentátorského stanoviště vám přeji pěkný den.